Pamatujete si, když po našich silnicích jezdili čabajky? Myslím teda takový ty kloubový dlouhý autobusy červené barvy, které vyráběli v Maďarsku. No tak dneska vyrážíme také za jednou čabajkou, ale do Čelákovic. No a bude mnohem chutnější, vonavější, zajímavější, ale hlavně domácí. No tak vyrážíme. Už se mi plašej sliny. Jeď. Čabajka, guláš a měním tvar. Debrecín, věř, sekeše, hervár. Láďo, u tebe už jsme měli šanci ochutnat domácí lovečák. Následovali vynikající domácí uzené sýry. A dneska to bude čabajka. Tak jak tě napadlo se pustit zrovna do ty čabajky? Tak čabajku tu miluju od malička. A našel jsem si základní recept. Mm-hmm. A upravil jsem si ho podle svých chutí a... Myslím, že se to povedlo. Nedělám to z několika druhů mas, ale dělám to prostě jenom ze vepřového plecka a ze syrového sádla. Mm-hmm. Žádný ořezení, nic, prostě aby to bylo kvalitní surovina. Co dál si musíme na tu čabajku obstarat, nakoupit, sehnat? Tady máme řeznickou sůl, dextrózu, to je cukr, to vlastně podporuje to kvašení, tu fermentaci, sladkou papriku, drcený kmín, česnek a pálivou papriku. Kolik poměrů toho masa a sádla? 4:1, takže když děláme 5 kilo klobás, tak 4 kila toho masa a kilo sádla. Začneme tím, že vlastně to maso si nameleme a to sádlo vlastně taky na 8 mm. Takže namle to je, teď tam dáme to koření. Teďka tam dáme koření. Teďka to přendám tadyhle do plničky, dám tam vepřový střívko a začnu plnit. Teda, to je had. Tak, konec. Máme naplněno. No jak z toho dlouhýho hada uděláme ty malé klobásy? No, buď to můžeme klasicky, jak to dělá drtivá většina lidí, že si to prostě někde zmáčknou a od oka to prostě přemotají, no. Anebo já jsem si na to svařil takovej přípravek, jsem měl nedávno narozeniny, tak jsem si udělal takovou radost. Takhle si můžu vlastně nastavit, jak jsou ty díry, tak si můžu nastavit potřebnou dílku a vemu takhle konec střívka, takhle to tady dám, zmáčknu. A vlastně přetočím. Kolik vlastně z toho 5 kg masa uděláme klobás? No, záleží na té délce, co si nastavím, ale většinou tak 24 až 28 kousků. A teďka to pověsíme na 72 hodin fermentovat a bude to fermentovat při pokojové teplotě, takže nějakých ideálně 22 stupňů. Mm-hmm. Máme už nějaké po těch třech dnech, abychom je mohli šoupnout do ty udírny? Ano, ty už mám připravený, vyfermentovaný, ale zároveň mám už i jedny vyuzený. Wow, no to jsem nečekal, no tak to se těšíme a já taky až ochutnám. Tak, připrav si tác, tak vytáhneme bacha na kouř. A tady máme... To je vůně. ...vyuzdený, tak. A já tam dám zpátky a můžeme udět dál. Udím to 24 hodin v kuse, stupně do nějakých 28 a používám na to dřevěnou štěpku, třešeň a olši. Tak už se do nich pustíme? Teďka ještě ne. Když se to vyudí po těch 24 hodinách, tak je to od toho kouře strašně nasycený, aby je to až nakyslý. Aha. Takže to musíme nechat minimálně 10 dnů vyvětrat. A máš už nějakou 10 dnů vyvětralou? Určitě. Tady máme, můžeme ochutnat. No, je naprosto boží. Mláďo, ta tradiční maďarská čabajka má vlastně pak na sobě ten štítek, etiketu v té barvě červený, zelený a bílý, že jo? Přesně tak. No ale my máme vychytanou čabajku po Česku, no tak je taky odměníme nějakou vychytanou trikolorou. A sice v barvě černé, no. Zelené to a bílé taky. Já ti moc děkuju a já mám pro tebe taky jeden takový dáreček na cestu. A to je tady taková kouzelná bedínka. Děkuju moc, to nemuselo být, ale já slibuju, že se poctivě doma rozdělím.